Dobrý den, moje jméno je Hana Štěpánková, jsem z České republiky a v krátké videoukázce vás seznámím s funkcí textového pera. Nejprve si nástroj představíme, potom si povíme, jaký je pedagogický přínos a naposledy, jak můžeme využít textové pero. Ukážeme si to na příkladu. Takže textové pero, jeho ikonka vypadá následovně, je to pero, u toho je napsáno ABC, je to nový nástroj Smart Notebooku 14. Textové pero umožňuje upravovat a vytvářet text bez použití klávesnice pomocí popisovače, prstu anebo myši, ale s touto jde hůř. Textové pero má 4 funkce. V předchozím videu už jsme viděli nahrazení textu, nyní se zaměříme na mazání textu a na vkládání mezer. Proč využít textové pero ve výuce? Vlastně přímo můžeme zapojit žáky do výuky. Textové pero využijeme v mnoha předmětech. A když se zaměříme na mazání textu, tak vlastně můžeme třeba najít a vyškrtat z textu nějaká slova, třeba přídavná jména. Když vkládáme mezery, můžeme rozdělovat slova na slabiky, oddělit třeba předložky nebo jednotlivá slova ve větách. Tak, textové pero, v angličtině je to text pen. Jak ho použijeme? Můžeme mazat text, takže eliminate a word. Máme tady pár českých vět a vlastně máme ho opravit. Takže tady mezi pery vezmeme textové pero textu. Můžeme si vzít třeba červenou nebo jinou barvičku a opravujeme to, co je správně. Takže mysli na mě, no tam nepatří, takže ho pouze škrtneme a objeví se toto. Těšila se na mě, taky můžeme škrtnout na máš pro mě, taky tam nepatří, ten sešit, mě ty šaty sluší. Tak můžeme se podívat na správné odpovědi, které tady máme schované. A nebo můžeme vkládat mezery. Insert a space. Takže zase vezmeme textové pero, můžeme zase použít červenou a rozdělujeme jednotlivá slova na slabiky. Využití super v první třídě. Vidíte, jak to odskočilo, babička. Tady se nám to nepovedlo. Teď. Palec. A nebo zase více, jako či a nebo tady máme jednu větu a můžeme rozdělit větu na jednotlivá slova. Pod stolem je pes. Na stole je hrnek čaje. Takže tímto já vám děkuji za pozornost a doufám, že tento nástroj budete rádi použít.